Jardo, prosím tě, porazili jsme Novotín 2-0, ale utkání nebylo jednoduché, zahodili jsme spoustu šancí a tak soupeř tady dlouho hrál o dobrý výsledek. Tak v první řadě musím říct, že soupeř předved houževnatý výkon. My jsme věděli, že nás nečeká nic jednoduchého. Naopak měl tam zase soupeř pár ještě nových hráčů, takže posílil si i o brankáře Kučeru z Motorletu, takže jsme věděli, že nás nic lehkého nečeká. A ještě když jsme v páté minutě neproměnili jasnou gólovku, tak se to na naší hře trošku podepsalo a dneska naše hra nebyla dobrá. Ale určitě nás asi sráželo neproměňování šancí, protože třeba Pepa Turek dneska měl určitě 4 až 5 šancí, který mohl ten zápas dostat úplně kam jinam. No, tak už i v Královici, teda v Kolovratech jsme měli, v Kolovratech jsme neproměňovali šance. Dneska to bylo taky o proměňování šancí, kdyby ten první poločas jsme proměnili šance, tak jsme si pak druhý poločas nemuseli strachovat a koledovat si o branku. No, asi jsme si ty střelecké hody vybrali v přípravě, tak to trošku nadlehčuju, ale je vidět i v té koncovce trošku zatím neskušenosti ze soutěží Pepy Turka, který není zvyklý na takovou rychlost. No. Jak důležitý byl gól Tomáše Poláčka do šatny? Tak určitě, já jsem to předpovídal, protože jsem asistentovi na střídačce říkal, že když trefí bránu, tak je to gól, ale ne, tak trefil to náramně, myslím, že to bylo nechytatelné i pro ligového brankáře a zase nám pomohl tímhle gólem. No. Máme 4 kola, 3 vítězství, start podle tebe v pořádku? Tak start podle mě v pořádku nebyl, já jsem chtěl mít po 4 kolech 16 bodů a ty bohužel nemáme, takže spokojenost určitě vejít nemůže. Já to děkujeme a věříme, že i v dalších zápasech budeme pokračovat v dobrých výsledcích. Já ještě do mikrofonu bych chtěl poděkovat divákům a dneska i Jirkovi Švarcovi za to, že vychytal svoji první nulu v soutěži.